podzimní večer na městské lince v Praze. Dva dávné známé potkalo to nevídané štěstí, že zrovna cestují stejným spojem. Hovoří tak o práci, holkách, autech. Dva dávné známé ovšem taktéž právě potkává neštěstí v podobě revizora, čímž se jejich hovor okamžitě stáčí k aktuálnímu tématu. Hej, čau Karle. Ty vole, nazdar. Jak se tady? Nazdar. Co ty tady, kam jedeš? Do práce? Jako vždycky domů. Jo, domů, no vidíš to, tak já zase jdu do práce. A co v práci, jak to jde, dobrý? Ale zatím to tak funguje, no. Jo, tak aspoň že tak, no. Jo, hele, tyjo, revizor, tak to jsem tady dlouho neviděl. Já jsem nikdy. Musím najít jízdenku. To je dobrý, já mám aspoň tačku na měsíc. Jo, hele, tady je. No, to mě by se ta lítačka nevyplatila, tím jak nejezdím pořád každý den a navíc to krásně vychází, jsou to 3 zastávky, 10 minut, takže mě stačí ta 15-minutová. A rozum, no. Dobrý den, vaše jízdní doklady, prosím. Dobrý den. Vidím měsíční kupon, děkuji. Jo, tady. Čekejte, co to máte? Taková jízdenka se v Praze přece vůbec neprodává. Vy máte za 15 korun. Jak jako neprodávat? Já jsem ji teďka koupil tamhle v automatu. V Praze máte jízdenku buď za 30, anebo za 40 korun. Ale já jezdím jenom 10 minut, přece si nebudu kupovat za 30 korun 30-minutovou jízdenku, to nepotřebuju. Jak tady vidíte, tady je jasně napsáno, že jízdenka neplatí v pásmu P. A jak já mám vidět, co je vlastně pásmo P, nebo 0, nebo všechny tyhle pásma? Počkejte. Jestli já budu tady dobře, tak v Praze se nesvedu za méně jak za 30 korun. No, takže já tady kvůli blbým 3 zastávkám budu platit 30 korun. To jsem někde ve Švýcarsku nebo co? Víte co, huněte, já jdu radši pěšky. Prosím. A nebo víte co? Já budu jezdit na černo. Jestli mě jednou za rok chytí revizor, tak to stále vyjde líp než těch blbých 30 korun. Fakt jako.